My se posuneme na pátou rozplavbu žen. Vodě pátá rozplavba. Ve vodě máme Terezu Čejkovou a Anu Dandovou, Káťu Chocholatou, na čtyřce je volno. Pětka Markéta Šímová, na šestce Barbora Kahajová, Daniela Venturová na sedmičce a Natálie Hrdinová na dráze číslo 8. To vypadá na vítězství závodnice na dráze číslo 2, je tomu tak. Anna Dandová, závodnice z SKASC. 1.18.91, Markéta Šímová 1.19.69, 1.20.09 pro Danielu Venturovou. Tady vidíme shrnuté výsledky páté rozplavby, pojďme na rozplavbu číslo 6, ta se nám teď chystá ke startu na startovní plošině. Na dráze jedna nám skočila do vody Alžběta Nováková z Bohemky. Na dvojice Linda Čeňková, to je Tábor. Na trojice je to Natálie Jandíková z domácího klubu. Na čtyřce Aneta Plíhalová, na pětce Markéta Fischerová, obě děvčata z Ústecké akademie plaveckých sportů. Plzeňská závodnice Blanka Lelková, na šestce sedmička Anna Šťávová z ASK Blansko a hodonická Viktorie Černá na dráze číslo 8. Teď mezičas na 50 metrech, v čele dráha číslo 3 Natálie Jandíková, 34-21. Natálie Jandíková 1.14.01, vítězství domácí závodnice, na druhém místě Anna Plíhalová 1.14.78, Markéta Fischerová 1.16.77. Na obrazovkách shrnutí výsledku této rozplavby, kompletní osmička v cíli. No a pojďme na rozplavbu číslo 7, předposlední rozplavbu. V této rozplavbě můžeme vidět Viktory Zainep Gineš z Turecka, jak už jsem říkal, té se včera podařilo splnit si svůj sen a vyplavací limit na olympijské hry v Tokiu. Nicméně teď vidíme na trati 100 metrů prsa. Pojďme ale po pořadě na dráze 1. Tam vidíme Terezu Čabanovou, dvojka pro Kláru Macháčkovou, na trojice Klementinu Praňkovou. Už zmiňovaná Viktoria Zainep-Kines je na dráze číslo 4, Jana Přibilová na 5, Míša Malinová dráha 6, na 7 je to Zuzana Svobodová a na 8 Kateřina Tomková. Teď v polovině trati Viktoria Gines z Turecka 32.96, Jana Přibilová 33.47, 35.31 je čas Klementiny Fraňkové.
Viktoria Guineš dotáhla svůj závod do vítězného konce. 1:09:68, Jana Přibylová 1:10:94. 1:15:34 Klementina Franková. To je pořadí na prvních třech místech. Za chvíli bychom to měli vidět potvrzeno. I od rozhodčích je to tak. Souhrnné výsledky sedmé rozplavby. Pojďme si představit rozplavbu 8. Dráha 1 Vanda Přichystalová, plavecký klub Kuřim. Dráha 2 Nikol Harmašová z Plzně, na trojice Radka Podešťová, fakultní klub Brno, na čtyřce Kristýna Horská, další nominantka do Tokia. A to je plzeňská závodnice. Na pětce Kateřina Laňková, domácí sportklub plavecký rál Pardubice. Šestka Veronika Hasalová, plavecký klub Nový Jičín. Sedmička Kristýna Mňuková, neratovický plavecký klub. Na osmice Adéla Pospíšilová, klub plaveckých sportů Ostrava. Kristýna Horská 34:49 na 50 metrech. Veronika Hasalová zatím drží druhou pozici. Kristýna Horská poměrně s přehledem 1:12:75, Káťa Laňková 1:15:76, Nikol Harmašová, Veronika Hasalová 1:16:65, přehledl jsem ještě jednu závodnici. Výsledky uvidíme právě teď na našich monitorech. To byla pro tuto chvíli poslední rozplavba disciplíny 100 metrů prsa. Nás teď čeká pátá rozplavba a další disciplíny 100 metrů zrak muži.